Hello, boys and girls! How are you? I'm fine. You're fine. I'm fine too. What's your name? My name is Jana. What's your name? My name is Jana. She is Jana. And I'm Jana. And she is taller than me. It's a pity. She's taller than me. But now I'm the tallest. She's smaller than me. So, you're fine, I hope. You're fine, I'm fine, that's good. Now we can start with our first lesson. Takže, vítáme vás u našeho prvního videa teď na podzim. Věnovali jsme se celý první a druhý měsíc našeho první měsíc září jsme se věnovali první lekci učebnice Project One. Tak, probrali jsme numbers, probrali jsme člen neurčitý, N, pravidla, jak ho používáme, probrali jsme frázi there are a there is, a tohle všechno si dneska zopakujeme. By the way, what's your favorite number? My favorite number is 11. 11? Yes. Okay, do you know what number is 11? It's 1 and 1. Je to 11. Do you know what is my favorite number? No, I have no idea. What's your favorite number? My favorite number is 5, but my favorite number is also 100. 100. Come with me. Chceš Jano vědět, jak učí děti psát číslo 100? Mí žáci už to vědí, ale tví žáci vůbec netuší, jak já učím jedno 100. Takže sleduj. Okay. Look at the board. Okay. Takže 100, jak píšeme 100? Českou republikou v dávných dobách procházeli Germáni, Slované a tak dále. To byly různé národy. A mezi takové podobné národy patří i Hunové. Takže byl jednou jeden takový Hun, byl to bojovník, měl štít, měl sekeru a ten Hun měl jeden dret. A krátké nohy. Hun, dret. A hundred. That's really nice. It's funny. Okay. A už to máte na fotku. Už víte, jak se píše 100 do konce života. To je hrozně důležitá informace. Hun, který měl jeden dret, a hundred je jedno 100. Tak. That's really nice. Okay, thank you. Tak, to byla taková malá suvtička. Suvčička. Suvka. Tak, vaším prvním úkolem bude. A vysvětlíme si pravidla našich videí. Jakmile vás vyzveme k tomu, abyste si stopli video, tak si ho stopnete, vyplníte zadané cvičení samostatně a potom se vrátíte na kontrolu, protože když si tu kontrolu pustí hned, tak je si to nenaučíte a je to zbytečný. Úplně k ničemu. Takže vaším úkolem je rozstřídit tato slova z vaší učebnice page 14, exercise 2, pod člen E a N. Je to úplně to samé, jen kvůli výslovnosti někdy píšeme E a někdy N. Jana, do you know when do you write E or N? You can speak Czech. Dobře, tak když máme na začátku samolásku, tak protože by se nám to špatně vysvětlovalo, nebo vyslovovalo, tak říct E, apple, to no, nejde přes pusu. Ne, to nejde. It doesn't work. Tam potřebujeme to N, N, apple. Takže když máme samohlásku, tak tam bude N. Když tam bude souhláska, tak tam bude vždycky A. Tak, výborně, děkuji. Již to chápu. What about you? Takže teďka stopni video, vyplň cvičení a za chvíli se vrát pro kontrolu. 3, 2, 1, teď. Může být na kontrolu? Ano. Tak, jdeme na to.
Takže dáme si rovnou všechny odpovědi a schválně si to máte stejné. Takže já budu číst tento sloupeček a ty budeš číst tento sloupeček, jo? Jasně. Takže a bag, a pencil, a door, a window, a cat, a boy, a girl, a poster, a board, and a desk. And now you, Jana. And a range, an umbrella, an exercise book, and apple. An apple, good, very nice. Tak, a jak jste to měli vy? Myslím, že to bylo jednoduché a zvládli jste to, super. Jdeme na další cvičení. Budete říkat číslo a my ho chvilku po vás řekneme tak, jak se má číst. Takže schválně, jestli to budeme říkat stejně. Dobře, takže já ukážu na číslo, vy ho řeknete a my ho řekneme po vás. A budeme se zase střídat? OK. Let's start, OK? 27. 32. 30. 51. 80. 18. 39. 15. 40. 4. 100. 6. Tak, a jdeme na mé oblíbené kombinace čísel. Protože proč? Protože v těchto číslech dochází ke změnám. Takhle jsme si už říkali, ale dobré se to připomenout. Takže 33, 44 a 55. To je krásná čtyřka, jo? 33, 44, 55. Pravidlo, které máme, přepsaní desítek a jednotek. Mezi desítkou a jednotkou píšeme pomlčku. Tak a teď pozor. 30. Desítky mají koncovku ty. 30. Pozor, tady je ta změna, pomlčka. 3. Velice rád to dávám do písemných prací. 33. Trojka th, r, e, e. Třicítka th, i, r, t, i. Tak 44. Pozor. The 40. Už není to u. 4. 44. A 55. Pozor. 50. 55. Zapamatujeme. No a když půjdeme na ty teenagery, tak tam je koncovka teen, jako 13. A to čteme krásně dlouze. Ano? Tak, kolik máme času, kamerama? 2 minuty. 2 minutky, ještě do 10 minut? No tak to je krásné. Zadáme si poslední úkol, který si splníte sami. Budeme procvičovat vazbu there are a there is. Tak, there are píšeme, když popisujeme více věcí. Tam jsou 5 židlí. Tam je 5 židlí. A nebo když chceme říct, že tady je jedno jablko, tak řekneme there is an apple. Takže, look at this picture and write short sentences, 5 short sentences about this picture and use form there are and there is. Takže podle obrázku napíšete 5 krátkých vět s pomocí there is a there are. Popíšete tento obrázek. Pustíme si potom kontrolu, schválně, jestli nějakou větu z té kontroly budete mít. 3, 2, 1, stop. Tak. Jdeme na kontrolu, schválně, jestli máte něco z těchto, některou z těchto věd. There are 4 desks. There is an apple. There is a bag. There are 2 pencils. There is a door. Tak. Okay. That's že there are musí být v podstatném jménu S. Pro
protože to nám vyjadřuje množné číslo. A to už je opravdu všechno. Have a nice day! Have a